Interaktivní IT for IT simulace dává možnost stát se na jeden den zaměstnancem inovativní banky QBank. 4 kola simulace přinášejí odpovědi na to, jak by měl spolu při transformaci a řízení změn fungovat business a IT. A lot of companies, they need to change. It's not only the technology that will change, but also the people. So one of the reasons to build this simulation about 1.5 years ago is to connect these two elements into one interactive workshop where people have to collaborate, work together, communicate, make their own decisions, and try to make QBank, the bank that we created, a successful company. Ráno jsme přišli, lektor si pro nás připravil ukázkový příklad, rozdělil nás do jednotlivých týmů přesně podle metodologie IT for IT a pěkně jsme si na těch příkladech ukazovali, jak bychom měli prioritizovat v rámci jednotlivých sprintů, jak přemýšlet na tu dodávku, aby jsme byli co nejefektivnější, které faktory brát v potaz pro naše rozhodování, abychom na konci dosáhli našeho tíženého cíle. The structure of the simulation is based on a continuous learning cycle, which means that in the first round of the simulation, people are a little bit unconscious, so they don't know exactly how to play the game. So after this first round, we help them with some reflection to improve. So the second, the third and the last round, we hope that the team will gradually improve the way of working and discover the success factors to becoming a successful company. Když jsme tady byli celý tým a byli tady lidi jak z toho buildu, tak z toho runu a já jsem vlastně ta předprojektová fáze, tak je to vlastně pro nás hodně přínosné, že pochopíme vlastně toho business ownera, který v našem týmu není a projdeme si vlastně celé to portfolio, vlastně od začátku toho projektu až po konec toho projektu. This simulation is built for any layer in the organization. So for management teams, we try to make them aware of their commitment and their role to make the company more successful. For the employees, it's more a simulation to learn how to apply the theory of IT for IT, because many training programs are only concentrating on sharing the knowledge and pass the exam, but if you really want to benefit from this, you need to learn how to apply it. Ta hra byla velmi reálná, protože ač ty příklady byly z jiného prostředí, tak nám velmi připomínaly naši každodenní realitu. A bylo to vidět i na tom našem přístupu, protože dost často jsem nás poznávala právě v tom vyjednávání, které praktikujeme každý den. Bylo skvělé tu mít toho kouče, který nás navedl a ukázal nám, kde je ta změna v tom myšlení, pokud používáme nebo se řídíme metodologií IT for IT. Určitě se budeme snažit si dělat pořádně ty backlogy a snažit se soustředit se na to, co děláme. To nám může pomoct psát si, ukazovat si, co děláme a vysvětlovat to ostatním, hlavně tomu biznisu. Dívejte se, když nás zasypete, tak vlastně nic nedostanete, protože je strašně moc požadavků a vlastně ten výstup potom nebude ten správný. The main question every company has is how can I support my digital transformation? So the challenge is how to motivate people to work in teams, to motivate people to make their own decisions. Depending on the audience, it could be insights in the role of management, insights in how we can improve our own teams and to make sure we deliver quality at the source instead of generating a lot of rework because we are too fast and we don't test the work very well. So we hope that teams will learn how to do the work better, faster and cheaper. That's what we aim for.